Bohemians 1905 v Dělíčku přivítali českobudějovické Dynamo. Publiku nechyběl ani herec Ivan Trojan. Ten si přál, aby Klokani prolomili trápeň na domácím hřišti, kde v letošní sezóně vyhráli jen jednou z pěti pokusů. V sestavě Budějovic ve stoperské dvojici s Romanem Lengielem nastoupil původem útočník Richard Kalot, který výrazně promluvil do osudu tohoto utkání. Když v páté minutě Ladislav Olešák vystřelil z otočky těsně vedle, tak asi nikdo netušil, že to bude na dlouhou dobu jediná vážnější akce. Oba týmy se na hřišti doslova hledali. Klokani si chodili pro fauly a měli spoustu standardních situací. Po jedné z nich zkusili signál, který se hodně nepovedl. Budějovického brankáře Křížka poprvé prověřil až v 27. minutě Jan Moravec střelou z hranice vápna. Křížka nerozhodila ani Jindřiškova rána a nic víc zajímavého první půle nepřinesla. Po změně stran diváci viděli daleko lepší představení. Nejdříve sice domácí předvedli další nepovedený signál, ale poté se ve Vršovicích konečně začaly dít věci. Michal Škoda u levé lajny přetlačil Brabce a odcentroval na zadní tyč, kde hlavičkoval nepřesně Michal Klesa. Největší šance Dynama v zápase definitivně probrala Klokany z letargie. V 59. minutě si Matouš Mikuš překážel s Moravcem a prvně jmenovaný vypálil pouze do Křížka. O dvě minuty později Mikuš Křížka překonal, jenže míč se zastavil na brankové čáře. Smutek domácích netrval dlouho, protože za chvíli odcentroval Josef Jindřišek a John Mosquera hlavou otevřel skóre zápasu. Pro kolumbijského záložníka to byla druhá branka v sezóně. V 65. minutě novopečený stoper Kalot sfauloval ve vápně Mikuše a sudí Zelinka s odpískáním pokutového kopu neváhal. Penalty se ujal Josef Jindřišek, který je proměnil nekompromisním způsobem. 2-0. Vršovické publikum se rázem dobře bavilo. Vedení Klokanů si užíval i Ivan Trojan. Tomu další úsměv na tváři vykouzlil Jakub Rada, který v 74. minutě zvýšil na 3-0 po centru Davida Bartka. Odevzdané Budějovice už se dostali jen k propagačnímu pokusu Michala Škody a s výsledkem už nic neudělali. Dynamo tak po druhé v řadě prohrálo 3-0, po páté z posledních šesti zápasů neskórovalo a reprezentační přestávku stráví na 14. místě. Naopak Bohemians za 10 kol nazbírali už 17 bodů a mohou si vychutnávat postavení v horní polovině tabulky. Redaktor sportu Jan Vacek ohodnotil úroveň utkání průměrnou pětkou. Za muže zápasu označil Josefa Jindřiška, jemuž udělil 7.